Čau, jak se máte? Zdraví vás, Ryu. A dneska si udělám takový kratší detour za mozkem tohohle světa. Tak jdeme na věc. Jinak nejkratší cesta asi semka je hodit se do Mergos Loft Baseu a potom vyjet tady tímhletím výtahem semka. Vidíte to, jak tam svítí? Excelentní. Tady samozřejmě můžete ignorovat tady ti malý parchanty. A taky je důležitá věc zhodit ten mozek, jak jste mohli vidět v některým z předchozích dílů. Protože když ho nezhodíte, tak tady nemáte tenhle ten výtah a nemůžete k němu sjet. Takže my nalezeme do výtahu opatrně, doufám, že neslítnu. Dobrý. Ano, vypadám cool, že? Já vím. Hele, druhý výtah. Už jsme dole? Ty vole, tady nejde nic vidět. Oh shit, už ho vidím. Chill ho vidím, děcka. To není anakonda ani torpédo, ale to je mozek. Zaseklo nebo co, ty vole? Vypadá to tak, že? Mám skoro Počkej, jako celá 300. hra. Jo. Ty ho tam nevidíš? To je brutalitka, ochu. On tě sleduje okem, to je úplně hnus. To je cool. Haha. Oh, to je shit. On se dívá na můj dick. Sleduje můj rozkrok. Do you like what you see? Ty vole, tam nahoře je nějaký černý čtverec ve vzduchu. Co Ale s jak se ním teď teď odsaď tak? dostanu? Já nevím, já si ho budu muset zabít. To bude jak každý jiný boss. Jo, dostal jsem nějakou runu. Jmenuje se Moon. Ha! Ha! Pane mozku, teďka už jste mi k ničemu, nebo nefunguje na vás ještě nějaký jiný taunt? Nemrknete na mě třeba? Že na vás udělám roar? Ne? Tak si nasedu ho zabít, Gazi. Jdeš ho taky už zabít? A kde stál, mi to nefunguje. Já jsem mu stál přímo před okem. Ono to udělá, až přehodíš ty ruce, víš? Tak ti to dá tu runu. Teda aspoň mě to tak udělalo. Já mám bouchačku v jeho oku. Doslova. Ale je to dobrý hnusák. Taky mě zároveň zajímalo, co to kurva jako má být, vole. Čemu to sloužil? Hej, víš, co si myslím, že to možná zabije ty kokoty, ty frenzáky. Že jak tady tohle zabijem, že ono to má taky takovou hlavu. Třeba už tam potom Mě nebudou. půjdu cash by volá, už je to konec hry, takže... Jde na ono. Já už se do něj pustím teda. A já už taky to mám, takže... Z jaké strany? To je jedno, neútočí. On vole jen tady leží, dívej se na něj, na chudáka. To je dobrý bezmocný květ. Sorry bro. I'm sorry. Já jsem to nechtěl. Ale nevím co jinýho s tebou. Nic s tebou jinýho nejde, nebo aspoň nic co bych věděl. Hej, Bůh ví co s tím mozkem půjde dělat, to mě zajímalo, co zase tam je za secret. Ho dám do bulvy. Ty král, on toho vydrží. To bude chvilku trvat. Tenhle ten detour bude chvilku trvat. A i chlupy mu tam rostou z mozku, panečku. Až do oka mu to roste, chudákovi. Die already! Living string. Prší krev, jupí. Zakrvácený oko, chudák už. To si ani nevšim.
Ale teďka hlavně nevím, jak se dostanu nahoru, že? No to vypadá, že do toho výtahu asi půjde. A jo, on je tam neviditelný. Počkej, tady něco leží na zemi. Ty vole, tady je knížka na zemi, já jsem musel semka shodit až z vrchu. A zároveň tak je škoda, že to trošku neudělali líp, protože když se podíváš nahoru, tak vidíš ten level, jak vidíš prostě... Doslova vidíš ten level. Tu mapu, vole. Jak vystříženou. To mohli trošku zaonačit nějak. No nic, já jdu zpátky. Tohle to bylo, jak získat runu Moon a taktéž porazit pana Moska. A pokud se si s ním, trošku se s ním pomazlit. Ale tam někdo s ním taky bojuje zrovna. Jo, to vypadalo, kdyby tam ještě něco bylo. Ej, to je úplně divný tady ta lokace, to je nedodělený, tam ani zvuk není dodělaný. To je... divný. No nic, tohle to byl ten Quick Detour, takže zatím a v dalším dílu se už vydáme na finále hry. Hell Hell no. Yeah. Hell no. Já nechci, aby byl konec.